Pillow vás uvítá relativně dlouhým intrem, kde si člověk může vychutnat grafické zpracování. Poté, jako bojovník vyskočíte z lodi za deštivého počasí a vaše cesta může započnout. Dále najdete svého nejlepšího přítele, což je magická lampa, která je vám na vaší cestě pomocníkem nejen tím, že vám svítí, ale i tím, že bez ní byste neotevřeli některé dveře. Když máte vše, můžete se vydat na svoji dobrodružnou cestu do podzemí. Hra vám na začátku nic neřekne, ale ani není potřeba. Víte, co je váš cíl, a to vypořádat se s nástrahami každého patra a hromady nepřátel, kteří vás nebudou šetřit. Jednoduchost ovládání v této hře opravdu přijde vhod, ale přijde mi daleko lépe hratelná na ovladači než na klávesnici a myši. Důvodem je, že hra byla designovaná na Xbox One. Při hraní Pillow jsem zavzpomínal na naše staré dobré Dark Souls, protože když v této hře umřete, tak se nemůžete vrátit k žádnému checkpointu. Prostě se vrátíte na začátek a jdete do podzemí s novým hrdinou. Pro svou předcházející mrtvolu se můžete, nebo spíše musíte vrátit. Bez své lampy totiž, která na vás čeká u místa, kde jste zemřeli, byste se nedostali do dalších pater. Vaše kroky jsou pak následně opatrnější a víte, co vás čeká, než se ke své mrtvole dostanete. Potom, co se proderete přes hromadu příšer, tak vás můžou ohrozit jiné survival prvky, a to je hlad, žízeň nebo zima. S těmito prvky se samozřejmě obtížnost hry daleko více zvyšuje. Co se týče obtížnosti, která vás opravdu nešetří, tak vám tato hra občas dost podrásá nervy. To se týká například toho, když už jste hluboko v podzemí a umřete. Následně se vrátíte na samotný začátek hry, to už člověk opravdu nemá chuť procházet daná podlaží znovu a znovu a znovu. To je vyřešeno zkratkami z některých podlaží na onu pláž, kde vždycky začínáte. Tyto zkratky, dá se říci, tvoří jediný pokrok v této hře. Každé podlaží má svoje specifické pasti, prostředí a příšery, které jsou každé odlišné svojí rychlostí, velikostí poškození nebo designem. Nemyslím si, že by hra byla s každým hlubším patrem obtížnější, jenom u pár pater je tomu tak, ale jinak jsou rozdíly jenom v designu nepřátel. Na své nepřátele máte na krátkou vzdálenost meč a štít, na delší pak luk, který jsem snad za celou hru použil jenom jednou, jinak mě v téhle hře tato zbraň moc nebavila. Postupem času můžete najít i jiné zbraně, ale hlavně můžete najít i brnění a helmy, abyste nebyli tak lehko zranitelní. Ve hře funguje crafting, takže si můžete z věcí, které najdete na své strastiplné cestě, vytvořit šípy, pochodně, bomby a lékárničky. Jídlo si pak můžete sníst syrové, ale jak už víme ze hry Minecraft, to vás moc nezasytí. Proto mezi jednotlivými patry nebo v nějaké klidovější zóně je vždy ohniště, kde si můžete z nazbíraného jídla a vody, kterou nosíte v lahvích, udělat lektvary. Tyto lektvary samozřejmě daleko více uspokojí vašeho hrdinu než běžné jídlo neuvařené. Hra Pillow je sama o sobě náročná, ale za to velmi návyková. Člověk po tom, co v této hře zemře, má chuť bouchnout do stolu, v tom nejlepším případě, ale zároveň je v něm pořád touha vědět, co je dál. Do velmi dobrého grafického zpracování se pak přidává i skvělý soundtrack, který dodává hře temnotu i po audio stránce. Že bych chtěl vytknout občasnou stejnorodost podlaží a jednotlivých místností v nich, dále obtížnost, ale tu moc nemohu vytknout, protože je na každém z nás, jakou strategii ve hře zvolíme, jestli více bezpečně, nebo do každé místnosti vtrhnout a pobít všechny nepřátelé hlava nehlava. Jako konečné mínus je určitě temnost hry. Chápu, že vývojáři chtěli vytvořit hororovou atmosféru temného podzemí, ale pokud nemáte pochodeň nebo svoji super lampu, tak neuvidíte
ani na krok, i kdybyste hráli v absolutní tmě. Hra Billow mě samotného velmi pěkně překvapila a bavila mě. Má samozřejmě chyby, ale jak všichni víme, žádná hra není úplně dokonalá. Když si ale tyto chyby odmyslíme, vznikne nám hra s velmi dobrým grafickým zpracováním, skvělým soundtrackem, jednoduchou hratelností, která vás zabaví na dlouhé hodiny.